Na třech místech probíhaly helíté boje v rámci turnaje, který pořádal volejbalový klub až v sobotu 11. května 2013. Hrálo se v tělocvičnách základní školy Okružní, základní škola Hlávkova a také ve sportovní hale v Gajplově ulici. Dorazilo celkem 15 týmů. Volejbalisté přijeli z Pardubic, Prahy, Plzně, Rožmitálu a tak dále. Bojovalo se v kategoriích K1, K2 a v kategorii rekreační. Podmínkou bylo, že v družstvech byly i ženy. A ty přispěly nejen k estetickému vzhledu turnaje, ale také předvedly obdivuhodné výkony na vysokých sítích. Každoroční ažský turnaj má skvělou úroveň. Konečné vítězství si ve výkonnostní kategorii urvali hráči CSC ČR. A mezi rekreačními družstvy zabodoval tým Slimáčí komando Klenčí. Metaři z Aše dosáhli nejen na třetí místo ve své kategorii, ale získali i ocenění za skvělé drezy.